Před chviličkou skončila vernisáž výtvarného oboru Základní umělecké školy Prachatice. Já jsem si dříve, než si pozvu před kameru Davida Jana Žáka, který je vlastně novým učitelem Základní umělecké školy, pozval před kameru i ředitele Jakuba Vajze. A možná první otázka logická, jak jsi spokojený s dnešním vernisáží? Jsem moc spokojený, protože přišlo hodně rodičů, dětí a dalších diváků nebo návštěvníků vernisáže, takže zimní zahrada byla úplně plná, což je vždycky fajn, když se dělá vernisáž pro lidi a ne jenom pro umělce. A je to také tím, že opravdu je tu dneska 50 autorů v podstatě vystavených z celého našeho výtvarného oboru. Není ten prostor pro vás až příliš malý? Jak jsem říkal, dokud nás nepřerostou stromy, tak ještě se to tady pokusíme zrealizovat, ale uvidíme, no. Já se samozřejmě na letošní školní rok a na práci ve výtvarném oboru v tvé škole zeptám přímo toho, který to má na starosti, to znamená Davida Žáka, ale tebe mám před kamerou a zeptám se logicky, protože se blíží závěr školního roku, co vás ještě čeká, na co se mohou návštěvníci a rodiče a možná i veřejnost těšit? Tak těch událostí, které ještě do konce roku proběhnou, je mnoho, ale rád bych vypíchnul aspoň dvě. Teďkon nejbližší a pro nás důležité. Ta první je 31. května v pátek, kdy chystáme Den otevřených dveří. Vlastně každý rok probíhá po celé republice takový happening Zuškový, Zuš Open. 3 roky už se téhle akce účastníme, hned vlastně od vzniku. A letos jsme si řekli, když Zuš Open, tak opravdu otevřeme ty dveře ve škole a dělali jsme takovou prohlídku, jako se chodí na hrad nebo na zámek, tak jsme si připravili prohlídku školy s komentovanou prohlídku s průvodcem, můžou se návštěvníci podívat na různé zajímavé exponáty u nás ve škole, některé z nich budou i živé. No, já to zrovna nebudu, protože máme na starosti zároveň i celý jeho český Zuš Open v Českých Budějovicích, takže tam jsem jako jeden z hlavních organizátorů, takže budu tam celý den. Nicméně mě tady zastoupí mý kolegové, kteří to skvěle zvládnou. Takže prohlídky celé odpoledne, spojené potom s koncertem nebo s několika koncerty přímo u nás ve škole v různých místech. Bude otevřená malá kavárnička a pěkné odpoledne pro všechny. Tak to 31. května, ty jsi říkal dvě akce. No, tou druhou je neméně důležitý zápis k nám do školy, tam bych neměl opomenout, protože samozřejmě bez nových dětí bychom těžko fungovali. A ten bude probíhat hned týden potom, v úterý 4. června, zase od 2 do 6 hodin odpoledne. U nás ve škole zapisujeme jak do hudebního, výtvarného i tanečního oboru, všechny tyto tři, které u nás vyučujeme. A asi bych nejlépe odkázal všechny zájemce na naše webové stránky zušpt.cz, kde je podrobný návod, jak se přihlásit. Je možné vyplnit přihlášku předem elektronicky a my už budeme na ty uchazeče čekat. Nemusí se něčeho bát, protože si s dětmi chceme povídat, trošku se s nimi seznámit, zaspívat, zahrát, zatančit, něco zkusit namalovat, malinko takhle zjistit, co v nich je. A pak dáváme hodně na náš šestý smysl, který v tom umění funguje velmi dobře. Takže díky za odpovědi a ještě mi napadlo, určitě máš zkušenosti z minulých let, jaký bude zájem, nebo jakých předpokládáš, že bude zájem? Tak musím říct, že loni byl zápis hodně navštívený, měli jsme 120 zájemců, nebo 120 dětí přišlo k zápisu. Snažili jsme se samozřejmě vyjít vstříc maximálnímu počtu, i když ta kapacita školy je v současné době
na svém maximu, takže kolik dětí nás opustí, tolik volných míst my můžeme nabídnout pro další školní rok. Nedá se s tím nic moc dělat, hrozně nás to mrzí, protože někdy musíme nechat opravdu nepřijaté děti, které bychom rádi mezi námi přivítali, ale bohužel je to tak. Tak jo, dobře, ať se akce povedou, nejenom tyhle dvě, ale všechny ostatní a díky. Děkuji moc. Jak jsem slíbil, tak činím. Po Jakubovi Vajzově řediteli mám před kamerou Davina Jana Žáka. A musím říct si, že je to pro mě docela novinka, že učí, že je vlastně novým pedagogem v Prachaticích. Znamená to od začátku školního roku, je to tak? Je to tak, od září loňského roku. A jak to tak vypadá, tak tady setrvám, protože jsem se vlastně vrátil ke kořenům. Tady jsem vyrůstal, tady jsem se sám učil a jsem rád, že jsem zpátky. Jak ta spolupráce s ředitelem vznikla? Mám takové indicie, že jste byli trošku už domluveni dříve a čekalo se až? No tak Magda šla do důchodu a tím pádem prostě se uvolnilo místo a Jakub mi to místo nabídl, protože já jsem už tady před asi 10-15 lety jsem přijel do Prachatic a už jsem si tak otipovával, kde by se dalo učit. Jo, a tenkrát žádné místo nebylo, takže jsem moc rád, že jsem mohl sem a zrovna na Zušku. To je úplně jiná práce než na základní škole nebo na gymplu. Jo, je to úplně něco jiného, protože ty děti chtějí kreslit a chtějí malovat a baví je to. Ty jsi vystudovaný pedagog, znamená to, že i výtvarno je tvoje aprobace? Je, no, já jsem vystudoval češtinu výtvarku na pedáku v Budějovicích. A zároveň potom jsem ještě vystavoval a ještě jsem se taky živil jako výtvarník. Takže de facto se spojila ta pedagogická část s tou tvůrčí a tím pádem splňuji i ty podmínky, abych učil vlastně na Zušce. Já tě znám spíše jako spisovatele, dá se to tak říct, možná, že i veřejnost. Dá se srovnat spisovatelská práce nebo práce spisovatele a výtvarníka? No dá, protože obojí je introvertní. Jo, u toho psaní taky nikdo není, tam to musím vysedět, u malování taky musím to vystát, eventuálně vysedět, záleží, jestli kreslím nebo maluju u stojanu. Takže je to podobná práce, je to de facto vlastně meditace, i když bych řekl, že to malování a kreslení je daleko meditativnější než psaní. Jo. Psaní je takový jako hodně řemeslo a bere energii, zatímco malování tu energii dokáže dát. Jak moc tě bere energii vyučovat výtvarný obor v základní umělecké škole Prachatic? A on nebere energii, naopak mi ji dává. Jo, děti mi dávají obrovskou prostě sílu, jo, protože to právě to nadšení a to, co mají v sobě, tak to přeskakuje na mě. Takže zaplať pánbu za ty dary, to opravdu je pro mě unikátní, protože třeba když jsem učil na gymplu, tak tam jsem mnohdy chodil z těch hodin úplně vyřízený, jo, protože tam stačilo pár vlčáků, pár takových, kterých to nebavilo, jo, nebo prostě dělali blbosti. A teď já jsem byl vlastně krotitel divé zvěře, ale už míň pedagog, že? Takže tady ne, tady nemusím nikoho krotit. Takže máš z dětských prací, jestli se to tak dá nazvat, protože jsou tady vlastně téměř už vyzrálí malíři, máš z dětí radost a samozřejmě i z jejich práce. No to mám radost i z těch dospělejších, těch starších, ale i z těch malých, protože nevidím zas tak velký rozdíl mezi malováním 6-leté holčičky a 18-leté slečny, že jo, už dospělé, protože tam ta energie je v obou a hlavně jako ten talent je obrovský, obrovský u všech, jo. Takže já nemůžu říct, že by tam prostě byli nějaký jako slabí jedinci, kteří prostě by tam neměli co dělat, ne naopak, jako všichni jsou na svém místě a je to nádhera, jako jo, tolik dětí, který prostě jsou nadšený a hlavně mají to v sobě. Jo. Ty jsi to teď vlastně zmínil, to rozmezí věkové je obrovské. O kolik vlastně dětí se staráš? Je tam přibližně nějakých 70 dětí na výtvarce a to, ty jsou v různě v skupinách a pak pak je tam pro začátečníky ještě otevřený kurz. Takže je to opravdu rozmezí 6 až 18 let.
a tím pádem je to pestrý. Jo, je to, je to úžasný v tom, že prostě i ty malí holčičky nebo ty kluci, kluci jsou samozřejmě jiný než holky, ale mají zase něco navíc, co holky nemají, zase naopak holky mají takovou tu pečlivost, pracovitost, kluci jsou takový, jako chtěli by to mít hned, jo, ale ono se to doplňuje nádherně, jo. Takže mám z toho radost, je to super práce a hlavně děti prostě, jo, no, fakt jsem takový ještě neučil, je to paráda. Tak to je určitě pochvala pro tvé žáky. Já se teď ještě zeptám, protože točíme 2. května, vlastně po vernisáži, tvoje premiérová vernisáž, co se týká zimní zahrady, jak jsi si to užil dneska? No, bylo to nádherný, my jsme hlavně ale dneska instalovali, takže to bylo opravdu od rána, jsme tady byli asi od 8:30 a celý den se na tom pracovalo, plus ještě jsem teda měl děti, takže jsme šli kreslit. A bylo to, pro mě to je úžasný prostor, krásný prostor, který je úplně stvořený pro to, aby se tady vystavovaly práce nejenom dětí samozřejmě, ale i profi výtvarníků. A hlavně prostě já jsem nadšený, že se sem vešlo a přitom to není přeplácaný tolik prací, protože jsem se bál, že na některé ty žáky se nedostane. Jo, a byla by to obrovská škoda, protože pak by byli smutní, jo, z toho. Takže takhle z těch skupin, těch 50 žáků tady, jo, je, pak z dodatkovky z těch začínajících, tak to, tam ti bohužel tady nejsou. I když kdybyste viděli prostě jejich práci, tak oni by nekulhali by, jo, patřili by sem taky. Jo, takže ono není zas tak obrovský rozdíl mezi těmi začátečníky a těmi pokročilými. Samozřejmě v řemeslně něčem jo, ale jinak to nadšení v těch obrazech je. I z mého pohledu musím říct, že výstava je nádherná. Neuvažujete s panem ředitelem ještě někam vystavovat tyhle práce? No, teď jsme o tom zrovna nějak neuvažovali, ale máme domluveno, že bude velká výstava v roce 2021 v Dolní bráně žáků základní umělecké školy. Tak na to se moc těším a hlavně prostě to je obrovský prostor, tak když se nám podaří tu výstavu dobře připravit, tak si myslím, že by to mohlo přitáhnout i nejenom rodiče, že jo, a nejenom spolužáky, ale i lidi odjinut, aby se podívali na to, co prostě tady ti malí výtvarníci, oni jsou malí, že jo, někteří, tak co dokážou všechno, jo, protože jsou skvělí a opravdu tady byli, jo, nebyli to rodiče, byli tady lidé, kteří mi říkali, já bych tady ten obraz si chtěl prostě pověsit doma, mně se tak líbí, že já bych ho chtěl, jo, no a to je paráda. Jo. Máš za sebou první školní rok v základní umělecké škole, určitě máš plány do budoucna. Ten rok podle tvých slov i podle tvých slov byl určitě povedený. Ty máš z práce radost určitě, jak tě znám a mohu to posoudit, ty máš radost dětí. I si to sám řekl, co plánuješ do budoucna? Blízké, vzdálené? Tak do budoucna, učit. No, samozřejmě učit dál a zároveň psát, jako protože se to dá skloubit dohromady všechno. Rád bych teda připravil vlastní výstavu, protože jsem dlouho nevystavoval. Na poslední výstavu jsem měl někdy v roce 2009, jo, dokonce tady ve Vodňanech, kousek odtud, v synagóze. A tak bych taky rád, a možná bych to i viděl, že za ty 2 roky bychom mohli udělat velkou výstavu žáků a zároveň i žáka, že by jsem tam mohl vystavovat, aby se vidělo, že jsou mnohem daleko dál a daleko lepší než já, jako to, což je pro učitele vždycky to nejlepší vyznamenání, když ho žáci předeženou. Takže jo, tohle bych prostě každému učiteli přál, aby měl opravdu daleko lepší, aby byli v tom oboru, prostě, aby ho přehonili, aby ho přeskočili a on pak mohl tak v důchodu si sednout, jo, a říct si, tak mělo to smysl. Tak jo, moc děkuji za příjemné povídání a ať se daří ještě více než v tom prvním roce. No, díky moc. A hlavně, aby se to lidem líbilo, aby sem přišli se podívat, protože stojí to opravdu za to. Nechválím sebe, chválím ty děti, jejich práci. A myslím si, že jako čím víc lidí to uvidí, tím i větší radost potom budou mít děti.